Dobrý večer. Sledujete obnovenou premiéru diskusního pořadu Duel. A když premiéru, tak na televizi premiéra. Asi jenom těžko si umíme představit dvojici osobností, která by byla kontroverznější, atraktivnější a chcete-li i, co se týče některých výroků, skandálnější než naši dnešní hosté. Ve studiu vítám rektora Akademie výtvarných umění profesora Milana Knížáka a předsedu Sdružení pro republiku republikánské strany Československa doktora Miroslava Sládka. Dobrý večer. Dobrý večer. A protože v šeslech dnešního duelu sedí proti sobě na jedné straně profesionální politik doktor Slávek a na druhé straně vlastně multimediální umělec profesor Milan Knížák. Rozhodli jsme se, že to dnešní téma bude velice, velice otevřené. Jaké jsou jejich názory na naši společnost, kulturu, na politickou scénu nebo parlament, opozici i koalici? To všechno nás dnes bude zajímat. Přesto si dovolím úplně na úvod, pane doktore, trošku osobní otázku. My jsme se dozvěděli, pro mě dost překvapivou věc, že kromě toho, že se věnujete profesionální politice, též malujete a to poměrně úspěšně. Dokonce jste mi řekl, že jste měl i výstavu vašich krajin a obrazů. Proto se vás zeptám, jak na vás působí umělecké aktivity vašeho dnešního protivníka Milana Knížáka? Jak se na ně díváte, jako na umělce? No, se vší úctou si myslím, že jsem lepší malíř než pan profesor. Ale samozřejmě se vší úctou, protože to umění je samozřejmě každým vnímáno trochu jinak. A já se přiznám, že nejsem právě fanoušek tedy toho stylu, který předvádí pan profesor. Pane profesore, viděl jste někdy malby pana Sládka? Neviděl. Bohužel. Ale určitě jste pana Sládka viděl jako profesionálního politika. Co si o něm myslíte? Co si myslíte o republikánech? Tak já pana Sládka považuji spíš za profesionálního komika než politika, poněvadž tak se aspoň pro mě projevuje. Já ho bohužel příliš neznám jenom z jídkých vystoupení v televizi a mám pocit, že by bylo docela dobré, kdyby republikáni dostali větší prostor v televizi. Já myslím, že pak by dostali méně hlasů. Pane Sládku, chcete na to nějak reagovat? Já si myslím, že je zbytečné na tady to reagovat, protože já sice jsem 4 roky celé volební období prakticky bez televizní obrazovky, až na, jak jste řekl správně, řídké výjimky, ale v poslední době se mi trochu daří. Byl jsem v té karanténě, byl jsem v té sedmičce a jistě si všimli i diváci, občané této země si všimli, že volební preference republikánů výrazně narůstají a to je jenom to, co nám vůbec ta televize nebo ty oficiální sdělovací prostředky přiznají. Pane profesore, můžete mít nějaké konkrétnější výhrady, konkrétnější námitky vůči třeba osobě pana Sládka, jak vy to vidíte? Já na rozdíl od pana Sládka, který důvěrně zná moji tvorbu, takže ji může komentovat. Jeho práci bohužel neznám, pouze z řídkých politickou prohlášení. Práci. Samozřejmě, poněvadž pan Sládek se skutečně neobjevuje v televizi, pouze se objevuje na nějakých mítinzích. Přečetl jste si například program republika? Ano, tak tam jsou samozřejmě věci, které mě udivují. Například zaprvé nechápu vymezení jeho strany jako pravicové. Připadá mi to vlastně, jako kdyby člověk šel na západ pořád, tak až se dostane na východ. Čili tato strana šla tak daleko doprava, jak se dostala nalevo, nebo možná, že vlastně vlevo už na začátku byla. Navíc takové věci jako trest smrti, který třeba propaguje tato strana, což je podle mě samozřejmě, a ne, to bohužel není jenom tato strana, to je myslím takový obecný jev u nás, pokud vím, tak je to 60% našeho národa, což mi připadá, že je krok zpátky někam ke středověku. Pane Sládku, chci se zeptat, ve vašem programu například, když jsem ho pozorně si ho pročítal, je i podpora, nebo státní podpora nekomerční kultury. To je vlastně věc, která by vás dva, byť osobnosti velice rozdílné, mohla spojovat, protože pan profesor Knížák je taky člověk, který, když řekl nekomerční kulturu, celý svůj život propagoval. Jak vy se díváte na ten vztah politik, umělec, kulturnost, nekulturnost? Já bych se zaprvé ještě rád vyjádřil k tomu námětu z předchozí otázky. Co se týká levice pravice, tak já si myslím, že nejdůležitějším úkolem všech politických stran by v současné době mělo být dát tuto zemi do pořádku. A teprve do budoucna můžeme přesně specifikovat pravice, levice, střed a tak dále. Já si myslím, že tady je důležitější snaha dát to tady do pořádku, než přesně jak se označovat, ale samozřejmě republikáni jsou, samozřejmě se vymazujeme jako pravice a já si myslím, že náš program je velmi pravicový a co se týká toho znovu obnovení trestu smrti, tak
Já si myslím, že to je velmi dobrý požadavek, velmi humánní požadavek, protože uvědomte si, že mnozí takoví intelektuálové nebo umělci se zabývají tím, jak se vede vrahům děti třeba. Litují je, snaží se pro ně vytvořit nějaké optimální podmínky. Ale kdo se zajímá o jejich oběti? Kdo se zajímá o ty nešťastné rodiny? Tak já si myslím, že z hlediska společnosti by rozhodně bylo lepší zavést ten trest smrti, nehledě k tomu, že rád bych se odvolal třeba na zkušenosti ze Spojených států amerických, o kterých jsem hovořil mnohokrát, kde v 60. 70. letech byl trest smrti hromadně rušen a teď je zase hromadně zaváděn, jak je vidět, bez něho to nepůjde. Já si myslím velmi rád, podívejte se, dokud je jenom nepatrná miliontá šance, že dojde k justičnímu omylu, potom nelze dát trest smrti. Navíc, já si myslím, že trest smrti, to je věc, kterou my jsme život nedali. Čili kdo nám dává právo ho vzít, i když ten člověk je vrahem a sám život bere, budeme my stejní jako on? To si myslím, že možné v žádném případě není. Pane profesore, já jsem čet vaše, řekl bych, dost kritické vyjádření k postavě pana Sládka, vůbec k republikánům. Někde jsem to četl. Kdybyste měl teď říct, co vám nejvíc vadí na této straně? Co byste uvedl? Já bych vyšel z toho, co říkal pan Sládek. Dát tuto republiku do pořádku. Já totiž netoužím po to, aby někdo sem přinesl pořádek. To je to, co mě na tom děsí nejvíc. Já nechci žádná silná prohlášení, žádné jasné, tvrdé zákony, které nás všechny nějakým způsobem usměrní, dají nám nějaký pevný řád. Já nechci silnou policii, která nás bude opět všechny hlídat, protože policie nemůže hlídat jenom ty zločince, jak je pozná na začátku. Já zkrátka nechci tyto věci. Mě vadí republikáni v tom, že například chtějí podporu pro alternativní kulturu nebo nekomerční kulturu. Jak se pozná nekomerční kultura? Znamená to, co nevydělává, má být podporováno? Já si myslím, že má být podporováno to, co je kvalitní. Ani to nelze poznat. Čili tady musí být nějaký jiný systém. Víte, mě vadí všechny systémy, které nám předkládají hotová, jasná řešení. Já si myslím, že nejkrásnější na demokracii, a pokud ní jdeme, je diskuze. Nejkrásnější na demokracii je to, že je nás tady mnoho různých. Já nechci jednotný, jasný stát. Toho jsem si užil už dost. Na Sládku, dá se polemizovat s tímto názorem, s tou pestrostí demokracie? Vy zřejmě chcete, podle pana Knížáka, spíš autoritativní režim, nebo jestli tomu dobře rozumím, zavádět pořádek, vypořádat se s určitými jaksi společenskými okrajemi. Pane redaktore, vy mi asi rozumíte, ale nerozumí mi pravděpodobně pan profesor, protože slovo pořádek přeci neznamená nějaký tuhý režim s nějakým diktátorem. Slovo pořádek znamená třeba to, že na Václavské náměstí budou moci posetmění vyjít na procházku rodiny s malými dětmi. Slovo pořádek znamená třeba to, že Perlovka se Skořebkou nebudou zaneřáděny těmi sociálními pracovnicemi. Slovo pořádek třeba znamená to, že nebudou před školami k dostání drogy, jak je tomu bohužel dneska zvykem. Takže já si myslím, že pan profesor trochu špatně pochopil tu naši ideu pořádku. A co se týká té podpory kultury, tak já si myslím, že není kultura třeba namalovat na zeleno Trabanta, protože to celkem zvládne i nějaká továrna, případně tomu nasadit nějaké ty nohy a podobně, nebo polejt velikem s barvou nějaké schody. Já si myslím, že třeba kultura je památník národního písemnictví. A to si myslím, že je vyloženě nevýdělečná instituce, která vyloženě tu státní podporu potřebuje. Já si myslím, že třeba ani Národní divadlo se nemůže bez takovéto podpory obejít. Ale jistě jsou umělci, kteří se uživí sami. Já si myslím, že třeba takové pop music to není zapotřebí podporovat. A jistě není zapotřebí podporovat všechny malíře. Můžeme něco nechat, aby jaksi si to společnost sama přebrala. Kdo to pozná? Kdo řekne, že toto je umění a to není? Jste řekl, že polejt schody barvou není umění. Samozřejmě, že když kdokoliv pole. Ale umění může být i toto. Umění je otevřená oblast, do které může vstoupit v podstatě cokoliv. Pokud malujete, tak se určitě trochu vyznáte v dějinách umění a víte, že v 30., 20., 30. letech vstoupil fenomén do umění, který se jmenuje Duchamp, Marcel Duchamp, který našel
vysoučit na lahve, postavil ho do výstavní síně, vzal pizoár, postavil ho do výstavní síně. Tím začal novou epochu, že umění je to, co za umění označíme. To je otec moderního umění, kterého nemůžeme zapřít, i když se dneska umění třeba vyvíjí jinak. Víte, na tom vašem návrhu, na tom, co říkáte, je nejhorší to, že to vždycky musí někdo rozhodnout. A nemůže to nikdo rozhodnout, než nějaký člověk. Čili nastolujeme opět rozhodování někoho, rozhodování určité minority, tlumočení našeho názoru, vnucování našeho názoru někomu jinému. Ale to nejde. Toho jsme si užili opravdu dost a já netoužím potom, ať to přichází zleva, zprava či zprostřed. Ale tady je vidět, že si trochu nerozumíme, co se týká významu pojmu, protože tady se hovořilo o nekomerční kultuře přece. Já nevím, co to a vy jste je. To potom, vy jste to, no tak třeba jako to příklad je památník národního písemnictví, abyste to tedy pochopili jistě. A vy jste to zúžil trochu třeba na umění a já si myslím, že sám čas ukáže, co je umění nebo není, protože vy jste tady říkal o tom, že si někdo postavil pisoár doprostřed místnosti. Ne, někdo, Marcel Duchamp. A řekněte mi, kdo takovýto artefakt do dneška má někde instalován ve svém bytě. Já třeba... Všechny světové galerie, jste, které si to mohou finančně dovolit. Vy jste vzal v potaz moje znalosti z dějin umění. Já se přiznám, že jsem samozřejmě amatér, laik, přesto mám od José Pichoana ty dějiny umění dokonce dvakrát doma, protože jednou mám, aby byly jaksi netknuty, protože to je podle mě velmi krásné dílo, a druhé mám na to, abych to mohl pravidelně listovat, jak si k tomu krásnému se skutečně vracet. No ale já nemohu za to, že jsem možná takový obyčejný člověk, kterému se třeba líbí krajina od Hitusiho, ale nelíbí se mu třeba právě takový nějaký ten artefakt, o kterém jste hovořil vy. To je v pořádku. Ale to, že se vám líbí krajina od Hitusiho, vám nedává právo rozhodovat, že to, co se vám zrovna teď, nebo tím, že jste obyčejný člověk, říkáte, nelíbí, že to nemusí být podporováno. A potom to, co nevydělává, já neumím rozdělit kulturu na tu, která vydělává a ta, která nevydělává. Víte, to je velmi pofiderní rozdělení. Samozřejmě velmi často se stává, že kultura, která je povrchní, vydělává více a ta, která údajně se snaží o nějaký další hlubší smysl, třeba vydělává méně. To je sice velmi často pravda, ale ne vždy. Čili nelze říct, budeme podporovat nekomerční kulturu. Budeme podporovat kulturu, která nějakým způsobem bude aspirovat na něco víc, co přesahuje ten běžný rozměr. Ale kdo z nás to pozná? A navíc, má být všechna kultura podporována? Neznamená to určitou sterilizaci? Chceme být všichni hned od začátku oklešťováni? Já myslím, tady je tolik otázek, že my samozřejmě na tomto fóru to nemůžeme v žádném případě vyčerpat. Ale já si myslím, že si skutečně dokonale nerozumím, anebo vy mi snad ani nechcete rozumět, protože já jsem tady hovořil o té kultuře a uváděl jsem konkrétní příklady, kde vyloženě si to na sebe nemůže vydělat a přitom je v zájmu národa a společnosti, abychom to podporovali. Ale jinak, abychom ukončili tady tu debatu, protože se asi stejně neshodneme. Já jsem toho názoru, že umělec se musí ke svému dílu protrpět. Podívejte se, já si myslím, že kdyby ti malíři neumírali hlady třeba a zimou ve svých ateliérech, tak já si myslím, že by nikdy ti expresionisté, impresionisté a tak dále třeba nikdy svoje díla tak nevytvořili. Takže já si myslím, že je zcela v pořádku, Leonardo, když umíral, někteří ti umělci se protrpí ke svému dílu. Já si myslím, že to potom bude o to kvalitnější. Mně se ta beseda hrozně líbí, protože vlastně vidím, že jste tady sešli dva velice, velice kulturní lidé v tomto studiu. Rozdíl mezi váma lidmi bych já viděl v určité míře tolerance, nebo jo, jestli jsem to dobře pochopil, že vy jste člověk asi jaksi velice tolerantní, pan doktor Slálek už je méně tolerantní. Já bych se zeptal, pane Sládku, úplně specificky, a ještě se chvíli zdržím u té kultury, u té podpory kultury. Vy byste byli třeba též proto, abyste podporovali kulturu, řekněme, romského etnika? Tak samozřejmě můžeme podporovat... Vy jste znám svým postojem, že o romskému etniku, který je taky velice radikální, ale když mluvíme o kultuře, jestli tu kulturu romskou prostě v případě, že byste se, řekněme, po volbách dostali výrazněji k moci, že byste podporovali tu romské etnikum? No, my samozřejmě podporujeme kulturu jako takovou, nebo chceme podporovat kulturu jako takovou bez ohledu třeba na tu národní provenienci. Ale jinak já se obávám jedné věci, že já bych asi nemohl podporovat cikánskou kulturu, protože
pokud to bude vypadat na vítězství republikánů 1. června, tak většina Cikánů už odjede 10. května a tím pádem nebudu mít co řešit. Dobře, pojďme možná od kultury, což je profese pana profesora Knížáka, pojďme k politice. Vy jste znám svými názory na současnou koalici. Můžete třeba teď, máte možnost v kostce, řekněme, charakterizovat ty 4 roky, jak se díváte na vládu současné koalice. Řekněme, můžete uvést nějakou kritiku, na kterou potom bude pan profesor reagovat. Kdybych byl fanoušek současné vládní koalice, tak jistě bych hledal jenom ty lepší stránky, ale já jsem zástupce opozice a přímo povinností opozice je samozřejmě kritizovat, upravovat ten chod, protože žádný systém, který nemá kontrolu, zpětnou vazbu, prakticky nemůže existovat. I takové ústřední topení bez zpětné vazby by se prakticky okamžitě přivedlo k zániku a to je velmi, velmi jednoduchý systém. Mimochodem, to je jenom taková asociace, když jsme tady u toho umění. Víte, že kontrolou toho ústředního topení se teď zabývá vedení ministerstva obrany, protože to je samozřejmě tak jednoduchý systém, že na to stačí, nestačí třeba na tanky, na letadla, na to nestačí, ale stačí na takovou tu jednoduchou věc. Tam nejspíš ale, o vytápění. To jistě, o to ústřední, ústřední topení v kasárnách, na to samozřejmě stačí ministr obrany, ale abych se vrátil tedy k tomu, naší povinnosti je tedy kritizovat, sledovat, upravovat a tak dále. Takže já, přestože se snažím o velmi objektivní přístup, jak je nemožný, bohužel shledávám na té 4leté vládě současné koalice obrovské chyby. A kdybychom ze všeho jmenovali jenom třeba jeden finanční skandál za druhým, když to se, podívejme se třeba na to, jakým způsobem byly privatizovány ty velké podniky, je to rozkrádání národního majetku, nebo to není rozkrádání národního majetku? To, když sledujeme, jaký to má průběh. To je jako z toho ekonomického hlediska. Nebo je to taky nejmožnější nebo nejrychlejší způsob privatizace? Já nevím, já to nechci hodnotit, jenom můžeme se na to dívat i z tohoto pohledu. Byl tady argument samozřejmě, že důležitá u privatizace je rychlost a ne kvalita. A to máme zrovna třeba jako v tom umění, o kterém jsme tady diskutovali, také možné nahlížet na to různě, zda se to dá jak si odfláknout za pár minut, nebo zda to dá tedy nějakou práci. Já si myslím, že ta kvalita měla být upřednostněna i za cenu toho, že by ta privatizace třeba probíhala delší dobu. A to je z té privatizační ekonomické stránky a třeba z té politické stránky. Zůstaňme teda u té privatizace, pane profesore, jak vy se na to díváte? No, já si myslím, že pan doktor Sládek bohužel nebo bohudík nemá v tom pravdu. Když dochází k nějakým systémovým změnám, pracujeme s materiálem, který tady zůstal. Nemáme žádné nové lidi, nikdo sem nepřišel, nemáme žádné jiné možnosti, než ty, které si dáme my sami. Samozřejmě, že privatizace má spousty chyb. Samozřejmě, že tato vláda se dopustila spousty chyb. To je normální. Když se podívám na váš život, který neznám, ale na svůj život, na každý život, každého z nás, tak se budu sledovat jen ty chyby, co udělal. Samozřejmě dojdu k velmi negativnímu výsledku. Víte, já se domnívám, že je nutné tuto vládu kritizovat, ale ne zatracovat. Tato vláda se samozřejmě snaží a kroky, které dělá a o které se poctivě snaží, protože já v její poctivost věřím, mají nějaký smysl. Že dochází k parciálním, více či méně, negativním jevům je samozřejmé. Vy jste předtím hovořil o tom, aby rodiny s dětmi chodili v noci po Václaváku. Já se klidně vzdám, abych s dětmi chodil v noci po Václaváku, když dostanu za to něco jiného. Já si myslím, že zkrátka ne všechny věci lze udělat najednou. Ta změna byla veliká. A k tomu, abychom došli k tomu pořádku, jak říkáte vy, já tomu říkám spíš strukturovanost té společnosti, tomu je potřeba určitého času, určité generační a jiné výměny. Zkrátka já tu určitou netrpělivost, kterou požadujeme od naší vlády, aby okamžitě zařídila to, co tady 40 let záměrně devastoval jiný režim, to si myslím, že tento způsob není solidní, že na to v podstatě nemáme právo. No, co se týká té solidnosti, já se vám skutečně obdivuji, že vy, který jste údajně byl tedy pronásledován za minulého režimu, takže vy hájíte současnou vládu. Teď ta současná vláda se skládá jenom ze samých kádrových rezerv UVKSČ.
Tak jaká pak změna? Proč bychom měli s bývalým kádrovým rezervám? Proč bychom měli v úřadě, což byl ten největší nástroj? Proč bychom měli současným, tedy kádrovým rezervám UV, které jsou ve vedení České republiky, poskytovat ještě nějaký čas? Když oni skutečně měli 40 let na to, aby tuto zemi přetvořili, řekněme, k obrazu svému. Prokázali, že na to nestačí, takže je na čase, aby se toho vzdali a ta obměna skutečně byla provedena. A já bych se zmínil při této, když jsme se dostali víceméně k té politice, k tomu, k té kritice současné vládní koalice z toho politického hlediska. Tam to je takový podivný slepenec, velmi podivný slepenec, velmi zvláštních tedy, takových řekněme možná kariéristů, kteří 4 roky táhli velmi svorně pospolu. Teď se blíží volby a najednou se snaží za každou cenu zviditelnit před občany, aby nezanikli v té koalici, aby nějaké ty hlasy získali. A to i za cenu toho, že se chovají vyloženě urážlivě. Přeci když s někým 4 roky pracuji a potom najednou vystoupím s tím, že to je úplná katastrofa, jako to je třeba v případě současné lidovecké kritiky ODS, tak přesto, že samozřejmě nejsem fanoušek ODS ani současného předsedy vlády, tak musím přiznat, že tady to mě trochu vadí. Co to je za charakter, když on s ním 4 roky seděl v jedné lavici a teď najednou vystoupí s tím, že ten člověk je hrozný, že se musí s ním něco udělat a tak dále. To si myslím, že je tedy skutečně takový snad nedostatek charakteru a neomlouvá to ani snaha po zviditelnění několik dní před parlamentními volbami. Tak jak takto málo charakterní vládu, potom já mohu nějakým způsobem prostě chválit, jak mohu najít nějaké to kladné kritérium pro její hodnocení, když oni sami nejsou schopni si zachovat ani vlastní důstojnost. Podívejte se, já se domnívám, že ty problémy mezi koaličními partnery se nedatují teď. Teď se jenom zostřili, což je naprosto běžné, kdyby se pozoroval jiné volební boje v jiných zemích, v těch, kterých se dovoláváte, například ve Spojených státech, na nich jste před chvílí se odvolal. Tam je to ještě daleko horší, tam se vytahují všechny možné skandály. Naše... Tam nejsou koaliční rozpory, tam nejsou žádné koalice. No, poněvadž tam koalici v podstatě teď nepotřebují, ale způsob, který se nám vede volební boj, je daleko nečistší než u nás. U nás jsme v podstatě ještě proti Spojeným státům gentlemani. Já s vámi souhlasím, že ne všechno, co se v naší vládě děje, v pořádku. To je přeci samozřejmé. Ale ta vláda sama po sobě s tím nasazením a o tom, jak jste hovořil o jakýchsi bolševických kádrech, které, nebo bolševické rezervě. Víte, já jsem docela rád, že ve vládě je málo disidentů. Přestože já bych sám spíše patřil k té straně. Já si myslím, že člověk, který buď s tím režimem velmi tvrdě jede, anebo ten, který je velmi tvrdě proti, je určitým způsobem poznamenán. Já jsem spokojen, že naše vláda má většinu lidí, kteří určitým způsobem vlastně nebyli viditelní. To znamená, že nebyli viditelně ani postiženi, ani protěžováni. Že jejich vztah je indiferentnější, že není zaujatý. Pak zaujatost pro problém je v případě, že vládneme něčemu, velmi nebezpečná. Ale vy jste mě dokázal skoro pobavit, pane profesore. To mě těší. Protože vy jste tady prohlásil, že jste rád, že tam nejsou disidenti, to já jsem tedy také rád, protože tam je zatím, v současné době tam je jeden disident, to je minister Rumla, je to katastrofa v tom rezortu. Ale zároveň, když jste prohlásil, že tam jsou lidé, kteří nebyli protěžováni v minulosti. A vy si myslíte, že takový současný ministr soudruh Dlouhý nebyl protěžován za minulého máme režimu. Máme tam jednoho disidenta, jednoho protěžovaného. Ale to tam máme další. Já tady mohu vyjmenovat soudruh Dlouhý, soudruh Strácký, soudruh Kočárník, soudruh Dyba, to bych se usoustrojoval a byli bychom tady do rána. Takže nemáte pravdu, je vidět, že vy to sledujete jenom velmi, velmi povrchně. Že samozřejmě z těch signálů si berete jenom to, co se vám pro to vaše klišé hodí. No a tím pádem
Ne, já se snažím samozřejmě o velmi objektivní přístup, protože já nezastupuji jaksi sám sebe, že no, jako vy. To my jste prostě ten sám, rozdíl, víte? Máte jeden hlas, jste jeden volič, jste jeden občan. Vy taky jste jeden občan. Já se, mojí povinností je vlastně vyjadřovat zájmy třeba 500 000 lidí. Když si vezmeme volební výsledky z roku 92, tak nás podpořilo 500 tisíc lidí, takže tam samozřejmě ten přístup je trochu jinačí a ten váš pohled je vyloženě takový zkreslený, ale to celkem není důležité. Prosím. Já si myslím, že neexistuje nějaký objektivní názor. Víte, já si myslím, že člověk má mluvit vždycky jenom za sebe. Pokud s tím mým názorem souhlasí ještě někdo jiný, například 500 000 lidí, je to báječné. Ale já nemám právo vydávat svůj názor za názor 500 000 lidí. Já zkrátka hovořím za sebe, řeči, které já věřím, která je pro mě přesvědčivá a dávám tento svůj názor v šanc. Čili vy, že říkáte, že mluvíte za někoho, na to si myslím, že ani předseda té nejsilnější strany, té nejmasovější strany, kdyby existovala, vlastně nemá právo. Já zaprvé vyjadřuji samozřejmě i svoje názory, ale samozřejmě i názory všech voličů republikánské strany, nebo vy si myslíte, že voliči republikánské strany se mnou nesouhlasí, třeba v požadavku na znovu zavedení trestu smrti nebo vůči třeba přísnějšímu přístupu vůči cikánskému etniku a tak dále, tak dále. Vy si myslíte, že voliči republikánské strany se mnou nesouhlasí v našem požadavku na zachování té stávající věkové hranice pro odchod do důchodu, odbourání některých těch takových těch ponižujících procedur při přidělování sociálních dávek a tak dále. Takže já si myslím, že to je trochu jinačí pozice, než je ta vaše, že já si nemohu dovolit takový ten úzce osobní pohled na věc. Pane doktore, v této souvislosti já si respektuji váš názor nebo vaši přímo povinnost kritizovat současnou vládní koalici a v této souvislosti, když hovoříte o těch asi zhruba 5%, nebo vy jste použil, myslím, absolutní číslo vašich voličů. Nemáte vy jaksi větší ambici oslovit trošku větší skupinu lidí, nebo lidí trošku i jiné kvality, třeba typu pana profesora Knížáka, než ty, které oslovujete, kterým říkáte jednoduché recepty, které oni vlastně chtějí slyšet, že jo? Oni velice chtějí slyšet, oni možná ani nedomyslí jaksi důsledky toho, co by se stalo, kdyby se tyto jednoduché recepty začaly uplatňovat. Nemáte teda vy jste vzdělaný člověk, nemáte větší ambici oslovit skutečně, řekněme, 30% voličů, kteří by potom za váma šli? Mi to připadá jaksi hrozně jaksi takový velmi populistický a jednoduchý. Nezlobte se na mě. Zaprvé, pane redaktore, já to od vás beru, tady tu kritiku, protože já mám na vás velmi dobré vzpomínky, když si z toho duelu před 2,5 lety. Doufám, že ten duel neskončí tak jako tehdy, teda ne, nezačne nebo neskončí tak jako tehdy, že by to nebylo po prvním duelu hned konec. Jen co jsem se objevil v duelu, tak ten pořad zaniklo, okamžitě byl zrušen, nevím proč. Možná, že z jiných důvodů, než to bylo celá vlastně televize ČT2. Takže to je tady ta věc, co se týká oslovení voličů. Tak já samozřejmě jsem tady používal číslo z roku 92, což je jediná jistina. Teď ty odhady nebudu používat, byť teď už nám přiznávají třeba 8% a tak dále. Vyloženě jdeme jako republikáni nahoru, ale vycházím z toho, co je prostě dáno. Jediná daná věc jsou vlastně výsledky roku 92. A co se týká oslovení těch skupin, já si myslím, že oslovují všechny skupiny, sociální skupiny, obyvatelstva, protože v naší straně jsou přeci i lékaři, i právníci. My nejsme omezeni třeba jenom na řekněme, dělnický dorost nebo něco takového. I když mám velkou radost z toho, že u nás je hodně především mladých lidí, což je samozřejmě obrovská deviza do budoucna. Když se srovnáme s jinými politickými stranami, tak zatímco oni budou vymírat, tak my budeme nabírat a získávat. Ale je tady určitý problém. Já mám nejvíc starosti s tím, jak oslovit takovou tu skupinu těch 40-tníků, 40-50 let, takový ten střední věk. Protože to jsou lidé, kteří byli bohužel jaksi trochu zlomeni za toho minulého režimu a trochu se bojí do něčeho jít. Takže se přiznám. Ne? Tam by patříte také do té skupiny. No tak možná, že se výjimka, která potvrzuje pravidla. Na to, že se blíží konec. Jenom jedna otázka. Oslovil vás pan Sládek, protože blíží se konec? Ne, mě rozhodně neoslovuje. A charakteristika, přece jenom měl jste 30 minut možnost mluvit s panem Sládkem, to jste možná předtím neměl. Jak byste charakterizoval pana Sládka na závěr?
Já si myslím, že udělal maximum pro to, aby jeho projev byl velmi uměřený, že si uvědomil vlastně polohu, která by před volbami mu mohla ublížit a že celkem se zdárně zhostil svého úkolu. Já nejsem umělec. Já nejsem umělec ani herec, takže nemusím nic předstírat. A jinak samozřejmě já si vážím všech výbojů v kultuře a jsem ovšem přesvědčen o tom, že čas velmi rychle ukáže, co skutečné umění je a co není. A obávám se, že právě tento směr asi perspektivní není. Jaký směr? No ten váš. Ano, 30 minut prvního premiérového duelu uplynulo. Tím končí, říkám, první pondělek. Jinak duel můžete vidět každé pondělí ve 21 hodin 40 minut. Proto příští pondělí se pokusíme sehnat do těchto dvou křesel generálního ředitele Poldy Ocel, Vladimíra Stehlíka a předsedu Fondu národního majetku Romana Češku.